Jaké činy si vykonal, že si troufáš ucházet se o ruku princezny? Vyhrají olympijské hry. Tenhle tým na to určitě má. Vy a atleti? Není to vidět. S malou dopomocí dopingu. S lektvarem nebo bez něj? Jsme hrdí a odvážní. Teď koukej. Gérard Depardieu a Alain Delon v komedii Asterix a olympijské hry. V sobotu večer na Primě.